Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď! Budeme mít nový merch, naskakujte na náš Instagram, je tam vlastně teďka už příspěvek s tím novým merchem, tady je, teď se právě to tady ukázal. A kupujte. A kupujte, no. Jako, je to fakt hezký, nevím, že se na něho tady dívám ve vzduchu. Yes, moc pěkný, doporučujem 10 desítí. Jo, jo, Alcorace, souvisí to trošičku i s našima akcema, je to podpora nás, snažili jsme se to udělat nějak koncepčně prostě. Jak to uchopit. Yes, máme rádi alkohol. A race. Yes, John Marianek promuje vodu, my promujeme alkohol. To nikdo ještě tady nedělá nikdy. Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové, dneska nové studio. Yes, nové studio. Nový studio. Nevím, jak je to dál, tenhle legendární track. Ale dneska jsme se teda rozhodli vás překvapit, budeme asi reagovat už teď ve stoje. Přijde nám, že to možná bude lepší pro reakci. Pro projevení svých emocí. Tak, projevíme víc ještě své emoce a prostě ty reakce, víte co, prostě furt neposunujem, takže prostě. A dneska na co teda reagujeme? Dneska reagujeme na Sergeje Barakudu x Palermo Gucci manžetové knoflíky. Palermo za mě real gangsta rapper, podle mě je fakt jeden z mála, který si tohle fakt může říct, jakože totálně na naší československé scéně. Když to určitě, no. Tak 10-1. 10-1, 10 let, jakože jako ten borec je hustej, jakože takhle smířený prostě sednout si na 10 let. Vydal si album ještě předtím. No, překvapilo mě teda, že jako ten projekt přišel hned teď. Jakože přijde, jako, že bude se jet? No ne, myslel jsem si, že to jako bude postupně nějak, jako on ty projekty vydal teďka tak 2 týdny po sobě, ne, nebo 3. Proč tak rychle, jako? Tak asi to chtěl stihnout, než bude se jet. Však, tak já si myslím, že to jako za něho někdo vydá, jako, že to bude vydávat prostě postupně, že třeba za rok to přijde. Jsem si říkal, že mohl třeba přijít teď ten Sergej a pak třeba za rok to, ale OK, nebudu mu radit, on ví, co dělá. A on vlastně aj sám říkal, že má několik projektů, který jako ještě vyjdou, ale toto mi teda přišlo fakt hodně narychlo, ale dobře. Aspoň máme tady dvakrát víc Palerma. A na co reagovat taky můžem? Yes, Gucci manžetové knoflíky. Jdem asi na to, no, na což budem čekat. Jdeme na to. Všechno vyřeli si poctivě a od píky. Dneska nosím Gucci manžetové knoflíky. Nežiju jak průměrný Čech, nejím knedlíky. Tě rapeři jsou moje děti jak přes kopírku. Vyškubálej sám a lehneš si na nosítka. Mám sexy holku jako kdyby přímo z přehlídky. Ti týpci jsou stále brouga bez vyhlídek. Nesvádějte to na štěstí jako 4 lístek. Izba na 30. poschodí, v okne celé město. Ty vole, to je Pitbull. Co? Že vypadá jak Pitbull. Yes. Hotel room. Zajímavý slova prostě od Barakudy. Takový hravý knedlíky. Prostě takový jako docela až nerepový slova mi přišlo, že tam takový padaly. Jakože. Nebo nepřišlo ti? Takový fakt zajímavý bars tady. Nevím, vlastně to jako nepřišlo. OK, tak něco. Popíjam šampus, chillujem v posteli s mojou ženskou. Poslíček klope na dvere, sprepitné pre vás 200. Pri pohľade na tie jedlá, myslím na svoje detstvo. Z baráku malomesta až na strechu mrakodrapu. Dnes v mojom pohári moje tné voda z automatu. Mobile čísla, celebrída, prachy v Gucci vaku. Pokus na biznis, preto furt nesáhol na lopatu. Mal som to šťastie a zo snou som spravil realitu. Aj tak vím, odkiaľ som prišiel, nemením identitu. Kde sú tie časy, keď som žral maslové rohlíky? Zip starej bundy zmenil v manžetové gombíky. Všechno vyřeli si poctivě a od píky.
Dneska nosím Gucci, mám jetové knoflíky. Nežiju jak průměrný Čech, nejím knedlíky. Tě rapeři jsou moje děti jak přes kopírku. Vyšku bávej s náma, lehneš si na nosítka. Mám sexy holku, jako kdyby přímo z přehlídky. Ti týpci jsou stále prouga bez vyhlídek. Nesvádějte to na štěstí jako čtyřlístek. Cokoliv, co dělám, kámo, víš, že to dělám jen na sto. A trénoval jsem dlouho v tichu, proto jde to snadno. Nosím designer kožich, ale venku není chladno. Ale pěkně mě hřeje při vzpomínání zpátky na dno. Utírám si slzy z tváře se svým sáči šátkem. Bože, proč neštěstí mám jenom já na tuhle lásku. A Bůh řekl, že mi daroval pasáctví a silné IQ. Tak ať se dál už netrápím kvůli těm spoceným kundám. Gucci manžetové knoflíky, oblek od černého. Co děláš před kámoši, nedovolíš si to přede mnou. Je celá vyřízená, to jsem skončil jenom s předehrou. Přestaň hrát tvrdého na Instagramu, píču, nechceš kouš. Všechno vydřeli si poctivě a odpíky. Dneska nosím Gucci manžetové knoflíky. Nežiju jak průměrný Čech, nejím knedlíky. Tě rapeři jsou moje děti jak přes kopírku. Vyšku bávej s náma, lehneš si na nosítka. Mám sexy holku, jako kdyby přímo z přehlídky. Ti týpci jsou stále prouga bez vyhlídek. Nesvádějte to na štěstí jako čtyřlístek. Sergej! Jako, přemýšlel jsem chvílema, líbí se mi to, nebo prostě jako, to je že... jako takový prostě v pohodě takový asi. Jako klip fakt hezký, prostě takový příjemný, takový fakt jako ten Palermo. Jak to mají, byla ta policie, že jo, v tom klipu, to bylo dobrý. Když, když máš prostě v hlavě... Ta urna. Tohle, že prostě už jdeš na těch 10 let a jsi s tím smířený. A teďka vychází takový track a prostě tenhle projekt. Je to takový fakt jako ten pohled na to mám tak jako hodně tímhle zkreslený, prostě jako že to fakt jako cením, nebo jako že fakt jako cool, jako hustý příběh, zajímavý. Jsem viděl nějaký jako podcasty s Palermem. Jako co k tomu říct, tenhle track nevím, jako asi je to takový ten track, který ještě potřebuji slyšet tak třikrát a... Někde v autě. No, jako taky do auta, no, prostě jako vibovačka, no. S někým prostě a pak si řeknu, jo, ty vole, to je fakt jako dobrý. Ještě jsem ten projekt pořádně neslyšel, jenom, myslím, první track, pak jsem jako zas něco dělal, takže jsem se k tomu nedostal pořádně. Musím si to dneska v autě poslechnout. Ale... No, jako... Mně se ještě jako líbilo, jak tam řekl, že jo, oblek od černýho, že jo, že většinou... Každý flexí, jakože ty Gucci, jakože jak má Gucci manžetové knoflíky, ale oblek od černýho. Jo, to jsem ani nechytl, no. To jsem ani nechytl. Byl tam takový jako zajímavý bar, zajímavý pasáže. Palermo, jako třeba, líbí se ti číst jako Palermo v rap? Jakože kdybych jako třeba že... neznal ten... Jako jo, je zajímavý, jakože má zajímavý hlas, jako i... Jako nevím, jako jestli bych... Jako kdyby měl jako sám třeba nějaký projekt nebo tak. Tak teďka jeden má, že? No. Teda jako vyšel jeden teďka nedávno. A to jo? Jsem ještě neslyšel, ale jako to s tím Sergejem jsem slyšel. Taky mě to nějak moc jako neuhranalo zatím, tak jsem to slyšel jako jenom jednou, takže tomu chci dát čas, ale určitě jakože má co nabídnout. Určitě je zajímavý, jakože minimálně. No tak ten příběh je extrém. To určitě, ale tím hlasem, že jo, tím svým, to je takový pitbull český. No právě já jsem přemýšlel, jestli by mě Palermo jako vyloženě bavil, kdybych nevěděl ten příběh. Mně přijde, že mi to strašně u něho hrozně přidává. A tím nechci říct, že nějak špatný nebo něco, ale ani mě jako vyloženě úplně neodpaluje jako by sám o sobě takhle hlasově. Ale jakože to, co z něho je a takhle jako dohromady ten balíček je krutej a strašně mě baví. Baví o mě spíš ty starší věci, takhle jako třeba ten track s tím Pastorem a tak. No právě, no, já jsem taky právě dřív poslouchal před těma třema rokama. To ještě bývala top se Sergejem, no, jsem měl taky dva tracky. No, teďka, nevím, nemůžu asi říct úplně nějaký názor, jestli jako mě to úplně chytá nebo nechytá. Asi už mě bavili nějaký starší věci víc, tak bych to asi řekl, ale říkám to, ten, když se bavíme konkrétně o tomhle tracku,
asi mě to chytne. Dřív ty věci byly víc takový gangster, že jo, byly to prostě, jak prostě dealovali, že jo, a to máš prostě už je smířený prostě. Že už jsou za něčím, ne no. Že za Zenitem, ale prostě jakoby no, už to dokázali a není to už takový jako, že jdeš no. Ze dna, už seš nahoře jako takovým jako s nějakým svým. A je to vidět, ten klip to úplně ukazoval, no. Že Gucci man, že tak to je jak naplíky. No. No, jasně, jakože... Jo, jako v pohodě. Jako jsem zvědavý, jestli ještě vyjde něco jako s klipem, na co budeme reagovat. No. Jestli je tam třeba ještě nějaký větší hit, jakože Palerma a Barakudy. Myslím si, že tam první úplně track, to jako je hodně lidí. To jsem si poslechal a už a o to první no. Tracku říkám, pičo, to bude bomba. A pak jsem, mně přišlo, něco jsem to, možná to upadalo, no. Ale jakože i hodně lidí to sdílelo, jako zrovna ten první track. Takže možná i skrz. Tak snad třeba i to by mohlo být. No, já už si ho nepamatuju, ale vím, že mě to chytlo hrozně. Jakože vím, že jsem to na poprvé říkal, toto je hit. A už si ho nepamatuju ani. No. To je šílený, jaká doba je. Že prostě už, ani, že už prostě jako toho je tolik, že to si ani nezapamatuješ na první dobrou. To musíš mít zažitý nějakou situaci nebo poslechem. No. No. A proto my bojujeme proti rychlé době. Jo. Novým konceptem. Přesně, novým konceptem nasrat na rychlou dobu. Takže tak, no, doufám, že se ti reakce líbila, byla dneska taková vlažnější. Dej like a subscribe na naše video, můžeš klidně nás podpořit na Hero Hero. A měj se krásně. Čau.